Vítám vás u 24. dílu Smiteu a budu hrát Vulkána. A bude to arena zase. Jeho pasivka je, že když použijete na nepřítele schopnost, tak jeho další basica tak ho potom slowne. Jednička takhle vystřelí dopředu a odstřelí se dozadu. V podstatě slouží i jako unikovka. A ještě taky udělá takový terč na nepříteli, takže potom na něj dvojka, což je kanón, který takhle dáte a on sám útočí, tak potom útočí na toho nepřítele, který na svém má tu značku. Což je docela dobrý ten kanón, to se mi líbí u něj. Trojka je takhle, říká se tomu magma bomb a prostě to vás odhodí do vzduchu a dávám to damage, docela slušnej. A ultina prostě v obrovský range a prostě hodíte po něm rakety. Takže je to vlastně ten kovář bohů, takže asi si vytvořili rakety prostě. Má to velký range a i jakoby velký ten area damage. Něco o velikosti Poseidona už je, nevím, pohodička. Jo, takhle má tu značku na sobě, ale je moc daleko, protože ten kanon na něj nedostřelí. Škoda, tyjo. Ne, já nechci Lokiho, já nechci Lokiho. Vypadni. Ale dobře, jako First Blood, kohož tu vůbec Lokiho? Ne. Jinak docela vtipný je, když si v jungle practiceu dáte maximální level, ale musíte se nalevlit na minionech, ne pomocí toho kroužku. A pak si koupíte itemy a dáte ten kanon před to rá, co tam je. Tak si v podstatě můžete zdarma sbírat killy, protože on v podstatě sotva se spawne, tak to do něj dá 3 hity a on je mrtvý. Takže to je jako zábava. Na to jsem přišel, když jsem v podstatě zkoušel nějaký buildy na něj. Cože? To ne. Ty máte srandu, ne? Vlastně ten kanon, to jste viděli vlastně v minulém díle, co? Když jsem hrál za Dia, abych to správně skloňoval. Takže asi tak, no. Ten mě tam přece docela sral. Nebo vlastně to jsem... Ne, to jsem hrál, to jsem nenatáčel, to jsem hrál za to, za Geba. Jo, to je jedno. Nevadí. A jinak Vulkán mě docela baví, ten jeho set těch abilitek, co mi to sedí jako. Třeba Arachne nebo Kabrakan, to bude docela zajímavý, jestli je budu natáčet. Jakože asi jo, takže. Nech můj kanon na pokoji. Pěkně. Samozřejmě, jako vždycky je možnost, že to totálně otočej. Pohodička. Jak to bude s tou silou? Umře? Umře. Ty jedeš. Škoda! Mít trošku víc power, tak už je po ní. Já ho fakt nemám rád toho Lokio, to je takový hajzl.
Ten kanon teď jako fakt nezlikviduju, takže ti to bude trošku krást ty tvoje staky. Na to trošku nepomysleli vývojáři. Vlastně takhle můžu zničit ten kanon, že ho položím jinam, no, to je taky pravda. To vlastně napadlo mě. Bum. A, tak ne. Sice ten kanon jsem zrovna jako nedal nejlepším směrem, ale... No, stane se. Asi tak bych to řekl. Do smrti. Mě ty hlášky jako fakt zabije, jo, docela, protože to je někdy to, co ona říká. To by se občas člověk posral smíchy, protože jako vzhledem k tomu, že prostě ona řekne, že prostě umře, nebo skoro umírá a řekne, že to byl dobrý souboj. That was a good fight, prostě. Jo, proč ne? Nepřijde to vůbec jako divný, že skoro umřela. Co? Zapte ho! No, no aspoň ultimátku má dál. Smůla. Jinak jestli tohle video bude trošku lagovanější, tak je to proto, že na pozadí rendruju to minulý, takže... No, asi si dovedete představit, že to nebude zrovna nejlepší nápad. A já nemám moc času na to natáčení, takže... Hold jsem to tak udlat musel, ale myslím, že to jako přežijete, to nebude problém asi, ne? Trefím někoho? Jo, trefím! Pohoda. Kde se hajzla? Já věděl, že tu bude. Já ho prostě nemám rád, on jak je neviditelný, tak se člověk blbě zbavuje. Že nemůžete předpokládat... Třeba Belonu, jo, vidím, že ke mně jde. Tak prostě utíká. Jo, ale co Loki prostě, to... To nejde. To se prostě nedá. Nenapadá mě žádná obrana proti Lokimu. Ale Vulkan, jo, jako ultimátka s téměř neomezeným rangem, když to tak řeknu. A brutální damage. Já docela mám rád tady ty mágy, který prostě vystřelíte a... Takovej kousek! Zase, Loki v neviditelnosti. No. Tuhle ultinu nemám rád. Dáme bylitku a umřu. To se to vyplatí. Co? Kde vůbec? Odtam. To jsem nějak nepochopil. Nech mě bejt! To fakt miluju, když prostě defend the portal. Jo, prvně si ještě zabiju Belonu a pak sem dojede tahle ta věc. Jo. Že to fakt jako ne. Bez tak to sem dojelo.
Už to začíná. Už to začínají otáčet. Přesně jak jsem myslel. Vždycky musí někdo defovat ten portál, protože ty minioni pak tam dojdou a... No řekněme, že to víte všichni, jak to dopadne. Vypadni. Tak to asi nebyl zrovna nejlepší nápad, když to okamžitě to. Není tu? Jsem čekal, že bude za mnou. Právě že u toho Lokio se dá opravdu jenom hádat, kdeže se vlastně objeví. Ale jo, tohle se mi líbí ten tým. Máme Anubise a... Oni mají teda taky OPčku, ty. Nemám tušení, jak jsme ho zabili. Ještě, že mě netrefila. Já nechci, já se tý Nox bojím. Fakt, co to je tohle? On dává docela hodně damage, ty. Ona to nakombila. A pěkně to dávají, pěkně to tady. Mít má lifesteal, má starý bodky, no a to neměla dělat. Co? No já si říkal, že jí to zabije. Jestli to nezabilo něco jiného od Nox. Ale ta Nox jede, ty jo, docela. 7-2, to jsem za Nox v životě neměl. Co to je to? A tak to jsem asi netrefil. Asi trošku víc. Kde se dajíhle? Tam? A ne, já prostě... Prostě Loki znamená, že... Prostě jakmile se z Loki zneviditelní, rychle zdrhat. Aspoň teda tak to mám já naučený. Dobrý, tohle je zlikvidovaný. Ta Nox, tyjo, to je... Co to je tohle? Nech mě bejt! Já chci pryč! Ten umře, vsaďte se. A nebo taky ne. Tohle bude docela vyrovnaný zápas, no, ještě jsem celkově zvědavý. Natáčím teď vlastně poslední dobou samý mágy, co? No a příště se zase natočím třeba něco jiného než mage, ale... To se ještě uvidí. Tohle nikdy není dobrý, jakmile má někdo málo života a zůstane tady dlouho, tak se objeví Loki. A to potom všichni víte, jak to dopadne. Bum! Je to tam! Jo! Pojď sem, hajzláte. Takhle divý se to dával v tom videu za Anubise. Jo, jo, a tak ono za Anubise se bude vlastně ještě jedno video, tak třeba si můžu zlepšit svoje skóre. Až bude novej Anubis. Jako líbí se mi hodně ten Anubis. Fakt pěkný. Ten Anubis, co to je... Přístroj na smrt. Možná bych na něj taky mohl buildit taky. No je takový papír, takže kdybych stavil Warlock Sage, tak... Hajzloutek. Vypadni.
A dobrý, ale. Ne? Nechoď za mnou. A do prdele, jak se tomuhle mám bránit? To prostě nejde. On se objeví za mnou. A já prostě nemám vůbec žádnou šanci. Šmarja, tyjo, buďte aspoň to jako trošku opatrný. Sorry for feeding. 07? To nejde prostě. To je Loki. Prostě, jo. Assassinate. Prostě ať ho se ho snažíte zbavit jakkoliv, tak prostě nevidíte, kde je. A to je taková píčovina prostě, jak ho vymysleli. To je strašný. A ještě vypadá jak debil. To už se mi víc líbí ten jeho uchylácký vzhled z toho, z Thora. Hajzle. I při lagu. To není docela špatný, jako. Ještě, že mám kanon. A každopádně je to docela dobrá hra. He. Už dostavili... Nedostavili? Jehe, trefil jsem ho. Zabij! Ne mě, ježíš. Tak se na to pak můžeš podívat. Nerad bych to teď prohrál od těch pár bodů. Minioni, skurvený! Teďka je nesnáším. Ne, prostě takový fokus, to není možný. Jak to skočil přes tu zeď? Tak jo, je tu výhra, děkuji vám za shlídnutí, když tak dejte like nebo odběr, nebo napište komentář a zdar příště.